Srdečně zdravím. Tentokrát něco pro pobavení. Jde o naprosto 100 let za opicemi přístup naší dávné a známé slepecké knihovny Karla Emanuela Macana na Krakovské ulici v Praze. Jde o, co byste řekli, o nic jiného než eurobuzerační směrnici GDPR ohledně ochrany našich drahých osobních údajů. Asi jste si již častokrát všimli, že některé nebo velké množství institucí v podstatě po vás vyžaduje nějaký, musí si vyžádat nějaký souhlas s tím zpracováním osobních údajů podle vlastně té nové směrnice GDPR. Ovšem většinou to logicky a dá to rozum, stačí nějakým způsobem vyřešit přes internet. Elektronickou formou. Přihlásíte se, odkliknete souhlasím a je to vyřešeno. Ať to je informační systém Masarykovy univerzity, ať je to Facebook, Google a nevím cokoliv dalšího. Ale páprdové v knihovně pro nevidomé si na nás, na nevidomé, vymysleli docela hezký kanadský žertík. Poslali nám v mailu formulář a teď slepejší. Vytiskni, vyplň samozřejmě vizuálně na tom natisklém papíře, naskenuj a odešli mailem. Takže bez pomoci vidícího jako smůla. Vytiskni, naskenuj, podepiš tužkou samozřejmě a takhle. Pro ty, co nemají možnost, zašleme formulář poštou. No. Takže tady vidíte, jo. Knihovna, tiskárna pro nevidomé, která by měla jít příkladem a nevidomému, který prostě má s tímhletím problém, tisknout a, nebo respektive vyplňovat něco natištěného a často ten podpis taky prostě není zrovna něco komfortního, když u 99% institucí, které se týkají vidících, nic tisknout ani skenovat nemusíte. Tak tady prostě z nás dělají nějaké fakt jako, nevím, jak to říct slušně, a v podstatě nám dávají jako invalidům, jako nevidomým, jako těžce zdravotně postiženým, dávají daleko horší podmínky, daleko složitější práci s tím, jak jim sdělit, že souhlasíme se zpracováním osobních údajů podle Evropské unijní směrnice GDPR. Takže jako já bych s tímhle tím nejradši tyhle, co to vymysleli, poslal do domysleli sami to GD bych nějak jako odstranil a ty dvě poslední písmenka bych tam nechal, protože nic jiného si takovýhle chytrolíni nezaslouží, kteří něco takového můžou vymyslet. Přitom ta knihovna má internetové stránky, kde se člověk může přihlásit. Nebyl by problém, kdyby poslali poštou nějaký odkaz na tu stránku, kde by se to zeptalo na přihlašovací údaje, byste se přihlásili jako nevidomí, zadali byste, co by potřeba zadat, odsouhlasit, OK, souhlasím, ťuk a hotovo. Tak jak to dělají ty ostatní instituce, když to může jít? Na univerzitách, když to může jít? Na Google, na Facebooku, já nevím, kde všude možně. Proč zrovna v knihovně a tiskárně pro nevidomé KTN to nelze? To by mě opravdu zajímalo a budu velmi vděčný, když mě tohleto někdo v komentářích vysvětlí. Děkuji za pozornost
a příště se těším. Naschledanou v lepších časech.